Ano. A paní Eichlerová je v pořádku? Už je tady? Je. Já už jsem to viděla dlouho, tak proto se ptám. Tady za dveřama zrovna. Je tu někdo? Jsem řekla, no, paní. Že jsem vás dlouho neviděla. Hodně jíčí, tak je hodně. Takže vydržel, než jsem, co jsem byl na obědě. Takže to jde celkem. Já vás, že jste nemocná. Ne. Ráda bych mě pomáhat. No, to je váš syn? Děkuji, to je svůj syn. To je chrát. Mějte se, jste hodná, že se o mě zajímáte. Na zano. Jaký byl mami? Ty paní hoda. On se nehal. No. I tak se chvílama na mě podíval a jinak vůbec nic. Taký trháč. No, nádherný. Já to dodělám. Mě vždycky nejvíc za práce vždycky to vyčistit. Já to mám sám. To nejčí. Když jsi chlap, takový šikovný pán, taky vysoký toto, tak to tam prodali a... Jak se znal Gerva? Výborný, no? Výborný, no. Že to je moje nejzamilovanější jídlo. Co to, že Bírko, jo? Jenže já neměl žebírko, mami. Sedni. Výborně. Ne. Volno, víš? Já neměl žebírko, já jsem měl mexický guláš. Perfektní. Ty jsi neměl to maso? Na co? Perfektní člověk. A tak dobrý. No? Mě jedna paní říkala, že a guláš je tu výborný. A já ze 17 let jsem neměl ani jedno. Tak to vyzkoušej. Měl jsem, co dělá. No. A představ si, že on se aj ke mně přišel a o moju nohu se otíral. Já jsem ho viděl však. Škoda, že jsem to nenatočil. Jakou má radost, že jsi tady. Ano. Poslouchej, Ivo. No.